Láva se zvětšuje. Já skáču, ta láva se zvětšuje, ta láva je furt. Čau, vítám tě u dalšího dílu PlayStation Play. Dneska si vytvoříme herní level. Jo, je to tak, dneska budu herní vývojář, protože mi to umožňuje hrát Dreams. Titul Dreams vyšel nedávno a na Metacritic má v tuhle chvíli skvělých 90%. Cílem tohohle dílu PlayStation Play je ti ukázat, že za relativně malou chvíli, nějakou hoďku a půl, jsi schopný si vytvořit svůj jeden herní level, nebo možná celou hru o jednom herním levelu. Samozřejmě ty šikovnější z nás to dají třeba za 30 minut a ty ještě šikovnější třeba za 15 minut. Je potřeba si ale říct, že 90%, který budu v té hře dělat, 90% těch věcí, které tam budou, jsou už z vytvořených asetů, takže já si nebudu dělat kamínek každý v tom levelu, nebudu si dělat každý strom, můžu, ale nebudu to dělat, protože šetřím čas. Samozřejmě pokud bych tohle dělal, pokud bych tam dělal každou cestičku, nějaký baráček a takhle, dělal bych všechno svý, autorský, tak nad tím strávím stovky hodin, desítky určitě, stovky asi jo. A zároveň bych to asi nedělal sám, ale pozval bych si nějaký kámoše, který by mi s tím pomohli, aby jsme to právě nedělali stovky hodin. Vemte si, že to je třeba jenom jeden level a jenom ten jeden level bychom dělali desítky hodin. Je to možný, ale proč si nevypomoct, když můžeme? Ještě než se pustíme do samotné tvorby, tak je potřeba si říct, že Dreams není jenom pro hráče, kteří chtějí něco tvořit, není to jenom pro lidi, kteří jsou kreativní a chtějí se z toho nějak vybouchat v té hře, ale je to i pro normální konzumenty, je to pro lidi, kteří chtějí ten obsah jenom čerpat, chtějí hrát ty hry, co vytvořil někdo jiný, nebo vývojáři samotného Dreams, kteří chtějí si prohlížet filmečky, chtějí si tam pouštět hudbu a takhle. Prostě ta hra není jenom pro ty tvůrce, to je potřeba zmínit a je to důležitý. Není to jenom pro tvůrce, ale je to i pro lidi, kteří chtějí prostě pařit. Klasicky, jak jsme zvyklí. Mimochodem, ta kampaň, která tam je právě od Media Molecule, který stojí za hrou Dreams, je úplně skvělá a fakt ti doporučuji. To je pecka. Oni tam samozřejmě ukazují, co dokážeš vytvořit v tom Dreams a samotná kampaň mě opravdu jako bavila. Není tak dlouhá, ale já si ji dám třeba ještě jednou, protože je to opravdu super zábavný. No a teď už jdeme na tu samotnou tvorbu. Na začátku není vůbec nic, je dobrý si tam dát na začátek něco, podle čeho se budete řídit. Já si tam dám vodu a na tu vodu si postavím různý ostrovy. Ta voda je taková dobrá startovací pozice. Ten ostrov je od Media Molecule už vytvořený asset. Můžu si samozřejmě vytvořit svůj, ale já nechci ztrácet čas, takže si to různě zdabluju. Zvětším si to, zmenším si to, dám to z různých stran, aby to vypadalo pěkně, jo, aby to prostě všechno sedělo, to si myslím, že je dobrý začátek. Teď tam hodím impa, tam impa, ten se to takhle proběhne a vidím vlastně vůči němu, jak je to velký nebo malý a podle toho můžu pokračovat dál. Dám si tam schody, protože pokračuju v tom světě dál, jdu prostě dál, stavím další věci, dám si tam pilíře na ten svět, dám si tam nějaký věci kolem, aby to vypadalo uvěřitelně, dám si i do vody nějakou skálu, aby prostě to vypadalo, že to tam opravdu nějakým způsobem žije a nejsou to jenom tři pilíře za sebou. A pak si tam dám první překážku, protože dělám hru, kde prostě jsou překážky, dám si tam zase něco, aby to vypadalo, si tam dám takovouhle sopku, aby to vypadalo uvěřitelně, že to je živý, že tam prostě jako opravdu ta sopka je, takhle se tam kolem toho něco děje. No a samozřejmě, co jiného tam dát, než tam dát lávu si pod nohy. Tu ta moje postavička musí přeskočit, když ji nepřeskočí, tak umře, nebo mu to ubere nějaký životy. To už vypadá docela hustě, tak si to zkusím přeskočit. Wow, hezký, a teď ještě na zpátek. Dobrý. Tak, teď si tam dám další schody, protože zase v tom levelu chci pokračovat dál. Vidíte, že ta voda je docela velká, dám si tam schody. Nějakým způsobem se zase zdabluju a mám tam dvě schody, jo, tam si druhý, tak si to zdabluju, tak mám tam schody. A teď si dám takový pilíř, aby jako vypadalo, že to drží ty schody, samozřejmě to je jenom jako na efekt. Dám si tam krychly a z té krychle to si dám takhle do vody a udělám z ní trávu. Tohle je samozřejmě zrychlený, jo. Udělám si tam trávu, dám si tam travičku. Takhle si to prostě označím, dám si tam ten prvek, který tamhle mám vybraný nahoře. Jo, pak si s toho udělám 3Dčko a prostě tomu dám samozřejmě zelenou barvu, dám tam tomu pohyb nějaký, aby to vypadalo, že se to hejbe ve větru. Ten pohyb může být větší nebo menší, to je otázka, jaký chcete dělat vítr. Jo, teď to ještě má takovouhle barvu, hodím tam zelenou, šup a je to hotový. Dám si tam vítr, aby prostě to vypadalo dobře, dám si tam nějaký kameny. Dám si tam strom, aby zase vypadalo, že to není samotná krychlička, ale že to je opravdu nějaký prostor. No, trošku si ten strom zvětším, protože chci právě, aby to v určitý postavě vypadalo, jako že ten strom je větší než ona. Kdyby nebyl, to vypadá blbě, si myslím.
A teď si tady nahraju animaci, že jakmile teda na to stoupnu, na tenhle ten ostrůvek, tak vyjede nahoru. Jo, musím si tam dát, že jakmile ta postava podmínku, postava stoupne na ten ostrůvek vyjede nahoru a my budeme pokračovat v našem levelu. Tak si to hnedka zkusíme, skočím do toho, vlezu na to, vyjedu nahoru, vidíte, že už jedu, teď se to trošku zrychlí a jsem nahoře. No a co dál? Dál si tady můžu vytvořit nějakou věc, která mě někam převeze. To mě tak jako napadlo za chodu. To by bylo hezký si tady udělat nějakou věc, která tu postavičku toho hlavního hrdinu někam prostě odveze. Takže si vytvořím takovou jednoduchou věc. Nic složitýho, jo. Udělám si tady díru jakože sedačku. Je to taková hodně jako chudá sedačka, respektive on si tam na to stoupne, ten můj imp. Dám tomu nějakou barvu, udělám tomu nějakou hlavu, aby to prostě vypadalo tak nějak jako dobře. Aspoň maličko dobře a maličko zajímavě. Můžete si udělat jakkoliv chcete, je to úplně jako na vás. Můžete si s tím vyhrávat hodiny a hodiny, klidně i dny. Je to úplně jedno. Já jsem si tady udělal prostě takovou jednoduchou věc. Trošku mi to připomíná kolotoče, no dobrý no. Je to taková pouťová atrakce vlastně. Mám tomu oči, že jo. Tak, no to vypadá úplně jako oko, dobrý. Dám si to k tomu a je hotovo. No, takový trošku hybrid. Ale proč ne? Tak, teď si zkusím to trošku tady s postavičkou proběhnout. Tady skočím jednou, skočím po druhý, skočím po třetí. Přijdu, vidím strom, že jo, tak jasný, kam půjdu, půjdu sem. Je, najednou se to začne zvedat, ta platforma. To mi připadá zajímavý a koukám, jo, tady něco je, no tak asi do toho vlezu. Třeba mě to někam odveze, že jo, logicky. Ale kam mě to odveze? No, tak si udělám nějakou další věc. Ještě nevím, co to vlastně bude, jo. Zkusím si to zase nějak tady upravit, aby to vypadalo tak nějak jako živě. Dám tomu nějakou barvičku, trošku si s tím tady pošolichám. Jo, dám tomu nějaký takovýhle prostě věci. Ještě si to trošku upravím jinak. To nevypadá nic moc, tak to zkusím takhle. Udělám tomu vlastně takový jako možná ruce, nějaký uši. Dám tomu oči. Jo, už to vypadá. A teď mě napadlo, že bych tam mohl dát takhle díru a že vlastně ta moje postavička proletí tou dírou, to bude skvělý. Jo, takže tady dám prostě oči, že jo, samozřejmě, aby to jako vypadalo, jo, že jo, ta díra je na něj úplně natěšená, až tam do ní vjede, v pohodě prostě. A bude pokračovat tím levelem, jo, myslím, že oči je dobrý, ještě to trošku teda upravím, aby mi to takhle zalezlo dovnitř, tak. Jo, ještě samozřejmě to nejede, nemám to ještě naprogramovaný, aby to vůbec jezdilo. Ještě tomu dám teda nohy a ruce a vlastně vylejzá z vody ta moje příšerka v popředí. A ta druhá příšerka, na kterou nalezu, tak to tam najede. Teď musím zase nahrát tu animaci té věci. Ta věc se rozjede a pojede a projede díru a vyjede ven. Jednoduchý. Aby se to rozjelo, tak to zase udělám na to, že ta moje postavička musí přijít do toho jezdítka. Musí tam přijít. Jo, a tím, jak tam přijde, tak ta věc se rozjede a jede přímo do té díry. Trošku jsme vpravo, to nevadí, to se ještě upravíme. No a teď pokračujeme dál, co bychom si se mohli dát. Tak třeba vodopád, upravíme si vodopád, dáme si to takhle na tu stranu, kde přijedeme. Takhle si to upravíme jednoduše, jo. A za tím vodopádem to bude pokračovat, ta cesta tam zase bude pokračovat dál, ten level nekončí, ale pokračuje prostě dál, ale už to začíná být trošku větší, že jo, možná to takhle není vidět, protože furt jsme v tom editoru, ale vidíte, že tohle vypadá tak nějak jako zajímavě, jsou to takový vlasitý příšery a zároveň prostě je to vodopád. Takhle si to ohraničím skálama, zase použiju asety, které jsou vytvořené, ohraničím si ten prostor toho levelu, takhle si tam dám schůdky a podél skály budu vyjíst tady to dřevo. Ta moje postava půjde prostě takhle podél skály. Jo, pod ní je teď teda v tuhle chvíli voda, takhle se bude na tom kraji držet. Teď si tam dám lávu, jo, lávu si tam dám, protože to vypadá prostě dobře, ona nesmí spadnout do té lávy. Takhle si ohraničím zbytek prostoru s tou skálou. A jak si to takhle jednoduše tady prostě udělám, aby ta postava neviděla dozadu, že tam vlastně nic není, že jo? Protože takhle z editoru to vidíme, ale jinak ne. Takhle si tady dám nějaký hory, aby to vypadalo zajímavě, abych ještě změnil to prostředí. Takže vlastně jednu tu část toho levelu oddělují hory a tu druhou odděluje ta láva, která tam teče. Takže on vlastně vletí do té pusy a vyletí někde, kde je láva. Neposlední objekt, který tady mám, bude cílový, kam ta postavička se nějakým způsobem musí dostat, aby
dodělala to kolo, ten level. Zase si to nějak tady udělám trošku 3D, udělám si zase travičku, akorát tentokrát budu kreativnější a nedám tomu zelenou barvu, ale bílou barvu. A že takhle si to namnožím, dám si tam bílou barvu, zase to nějak rozhejbu, aby to jako foukalo. Jo, dám si sem nějaký stromečky, dám si sem nějaký kameny, dám tam kámen, ten kámen si rozmnožím, zvětším ho, zmenším ho, otočím ho, aby to prostě vypadalo pro toho hráče uvěřitelně. Je ten stejný kámen, ale akorát je to prostě zvětšený nebo zmenšený. Tak, udělám si, to stačí, udělám si další trasu. Ta trasa teda povede takhle, jo, že ten hráč přijde, takhle půjde podél té skály, tam takhle vyskočí, jo, tam si dám jinou trasu, tak. Vyskočí na tuhle trasu, takhle půjde podél skály, bude se bát, že spadne, že jo, do té lávy, protože když spadne, tak umře. No a na konci si udělám takový highlight, že si ta postava vyskáče do toho cíle. Jo, takže tohle jsou takový jumpedy, takový jumpíky, vyskáče si nahoru, takhle to vypadá ze zhora ten level. Si člověk řekne, že to není ani moc velký, ale vlastně ve skutečnosti to docela velký je. Checkpointy, důležitá věc, tam si checkpointy. Když ta postava doběhne k tomu checkpointu, tak logicky, přesně jak fungují checkpointy, se pak po smrti neobjeví úplně na začátku, ale objeví se na tom checkpointu. Takže si zkusíme, jestli checkpoint funguje tak, jak má, hopsa, hejsa, dobrandejsa, tak checkpoint funguje, pohodička. Dám si ho na té mapě na místa, které mi přijde zajímavý, kde prostě ta postava něco překoná, jo, takže sem. A tady před těma jumpama si dám jeden, tak. Trošku si obarvím ještě ty jumpy, aby to nevypadalo úplně jak stejně všechny, takže si to udělám trošku barevný, tady teď si udělám modrej, ne zelený, ale červený, tady ten červený, tady ten si udělám třeba černý, tenhle si udělám žlutý a tak dále, prostě aby to bylo jiný. Tak, důležitá a pěkná věc, která se mi líbí, je, že si uděláte, jaká je zrovna doba, když se hraje ten level, jo, jestli je 10 hodin, 12 hodin, 13 hodin, prostě si posunete sluníčko, jak chcete, zvětšíte si ho a když se týkom podíváte, uděláte si to, jak chcete, dáte si na nějakou stranu a teď vidíte ten, prostě ten západ toho slunce, to je úplně nádherný, že jo? Takže skáču, zkusím level, jak to všechno funguje, všechno je v cajku, blb, a tady je cíl, dobrý. Teď si tady dám nějakou mlhu, abych to ještě zdramatizoval, to slunce se mi fakt líbí, to je nádherný. Tady si dám mlhu, tu si zvětším, takže jakmile on vyjede na tom prvku, který jsem si dával, na tu trávu, tak takhle vyjede do mlhy. Ono to se mi moc nelíbí, ještě to trošku upravím tu mlhu. A klesně to sem dám pořádně, jo, on přijde, vyjede nahoru. Mlha, ježišmarja, není vidět, je z toho zmatený, ještě si dám tu mlhu takhle. Proč chci, aby zase vynikla ta postavička, která je předtím ten prvek, jo, takže on vyjede z mlhy a uvidí tu pusu. Odevřeno, bude to vypadat skvěle. A mlha je prostě dobrá, vyjede prostě do mlhy, nahoře se drží mlha. A našemu hlavnímu hrdinovi to prostě nějakým způsobem vadí. Zvuky jsou hodně důležitý. Musíte si ke všem těm prvkům ideálně si dát nějaký zvuk. Takže tady si dám zvuk ohně, nastavím si to na každý ten prvek, respektive můžu si to roztáhnout přes ty tři prvky. Jakmile tady ta postavička půjde, tak uslyší, že tady je oheň, protože je tam láva, že jo, ta láva vydává nějaký zvuk. Upravím si, jak chci, aby to bylo slyšet. To samý u toho vodopádu. Dám si zvuk vodopádu, protože prostě chci tam mít tu atmosféru toho levelu, prostě zvuky jsou fakt strašně důležitý. Dávejte si na to pozor a dávejte si prostě, nenechte to úplně jako bejt. Tady si dám zvuk toho výtahu, jakmile se to aktivuje, tak se zapne i ten zvuk, si tady dám podmínku, on na to stoupne ta postavička, vyjede to nahoru, o, a prostě to bude, zapne se zvuk toho výtahu, jak jsem řekl, to bude super. Zvuky jsou fakt důležitý. Věnujte jim pozornost, pánové a dámy. Samotná postavička, nad tím můžete strávit hromadu času, jenže já nad tím moc hromadu času nechci trávit, takže si udělám takovou úplně jednoduchou postavu, takhle si dám kulatou hlavu, dám si tam nějaký oči, jo, takhle si tam sklo, aby to bylo, teda sklo zrcadlo, aby to bylo stejně od sebe. Dám mu nějaký frňák, takhle si to trošku zvětším, frňáček, a dám mu nějakou pusu, takovou jako, že takovou jako nějakou, takhle, tak. Jo, takže takhle on bude koukat, až bude běžet a hrát. A už to mám hotový. Ještě si takhle nastavím kameru zprava vlastně z toho boku, to se mi líbí, jak svítí to sluníčko. A teď musím skočit, a teď musím zase skočit, a teď musím ještě jednou skočit. A jsem v checkpointu. Jdu dál, hezky po schodech, co mě asi čeká, no tak vlezu sem. Ježišmarja, ono se to hejbe, sakra, to je mlha.
tak tady si takhle nalezu na to jezdítko, který vypadá trošku zvláštně, ale proč ne? Jo, to je krásný, hele, ta pusa, jedu do pusy vodopád, tady radši vylezu. Vozítko už jede beze mě, já projdu vodopádem, jsem v dalším checkpointu, skočím jednou, skočím po druhý, skočím po třetí, skočím po čtvrtý, ježišmarja, pode mnou je láva, dal jsem to, OK, jdu si dál, sakra, nesmím spadnout do té lávy, další checkpoint, tak to je dobrý, tady můžu spadnout a objevím se, ježiš, láva se zvětšuje, já skáču, ta láva je furt vejš, ježiš, já to snad nedám, ta láva se zvětšuje, jsem tady, to vypadá jako cíl. Ježi, tam už je to zatopený, tam, kde jsem byl, je to zatopený, sakra, to jsem stihnul jen tak. A kde je cíl? Tady je cíl, juchu, jsem v cíli, jo. Díky moc za zhlédnutí tohohle videa. Pokud nám dáš lajček, tak to potěší. Pokud nám napíšeš komentář, tak to potěší ještě víc. No a pokud nás začneš odebírat, tak budu úplně bez sebe. Mám poslední dotaz a ten zní, chceš vidět nějaký making of z toho, co jsme dneska dělali, víc dopodrobna, říct si, jak fungují nějaký ty mechaniky, jak vytvoříš třeba trávu v Dreams, nebo jak udělat to, že když něčemu přijdeš, tak se to rozhejbe a tak dále. Chceš to vidět? Dej do komentářů vědět, ano, chci to vidět, chci prostě zhlídnout další video z Dreams a já udělám nějaký making of. Měj se pěkně, uvidíme se zase někdy. A čau. For the players.